Headshot, zmrde. Hodor, ty vole. To je čurák. Já to nechápu, ty vole. Ale hra je sračka prostě. To říkám, ty vole. Spaven jak v Call of Duty, ty vole. před nepřítelem, vy. No, spíš za. No. Jasně. Jasně, proč ne, že jo? Já ne, on jo. Já ne, on jo. Kemper no, kempy kempil. Tam nahoře, debilo. Kemper dokempil. No, s nožem si tady běhejte všichni. Kde ten nahoře? On už tam není. No, ty vole. No, s brokovnicí na takovou dálku. Já říkám, že ta hra je sračka. Dominace v téhle hře je relevantní, ty vole. No zase ten nahoře. Prdele. Tak to dost kysa, ty vole. Nahlásit jiný hack, ty vole. Ty vole, já do něj vykropím zásobník, ty vole, mu přímo do zad. No mi to selfie, ale tenhle ten idiot nechce umřít. No, ještě snipou. Prdele. No vylez ty zmrde. Kisa má i aimbot, ty vole. Ten Kalisto pořád, jako někdo sejměte už. Kde je? Nahoře na střeše vlevo. Děkuju, to pomůže. Pod našeho spawnu. Kde máme spawn? Spawnu se všude možně. I Call of Duty má blíž k realitě a to už je co říct. Beretta ma mě zabije. Dual, ne? No, tak dual, no. No já se netrefím prostě, on má 2000, já se prostě netrefím s kulometem. No zase ten kempa tam je nahoře. Ty vole, jsem v budově, ty vole, protože jsem potřeboval na close range, ty vole, a dostanu zbraň na long range. Prohráli jsme. Fuck. No, fakt dobrý, ty vole.